Dobrý den, moc vás všechny zdravím. Moje jméno je Michaela Andrle a právě se nacházíme v obci jménem Postřelmov, kde bych vám ráda představila novou nemovitost, která právě přichází do prodeje. Pracuji ve společnosti Ostrov Realit a dnes si společně ukážeme bytovou jednotku, která se nachází v cihlovém domě přímo v přízemí. Pojďte se mnou na návštěvu. Bytová jednotka o rozloze 66 metrů čtverečných se skládá celkem ze tří pokojů, které se dají využít jako ložnice, obývací pokoj a kuchyň s prostorem pro jídelní kout. Dále se v bytě nachází prostorná předsíň a koupelna se sprchovým koutem a WC. Byt prošel částečnou rekonstrukcí v roce 2008, při které se dělala nová koupelna a podlahy z PVC kombinované s keramickou dlažbou. V roce 2010 byla měněna okna za dřevěná eurookna s dvojsklem. A v roce 2021 proběhla rekonstrukce v podobě nové elektřiny, která je aktuálně v mědi a byt má nový elektrický rozvaděč. Bytová jednotka je vytápěna přes krbová kamna, která jsou dominantou obývacího pokoje. Dům je napojen na veřejnou kanalizaci a příjezdová cesta patří obci. K bytu náleží samostatná zahrada, která je v pronájmu od církve za menší roční poplatek. Můžete si zde vytvořit posezení a pro milovníky zahradničení zbyde i spousta místa k pěstování vlastní zeleniny a ovoce. Cihlový dům se skládá celkem ze 4 bytových jednotek a ke každé z nich patří jedno parkovací stání před domem. Součástí prodeje je i kůlna na zahradě, která může sloužit k uložení kol a spousty dalšího. Mezi společné prostory patří sklepní prostor na zahradě. Postřelmov je velice oblíbená vesnice, která má plnou občanskou vybavenost od lékařského střediska až po nově vybudované fotbalové hřiště. Pokud jste příznivci sportu, pak v Postřelmově najdete cyklostezku a na své si přijdou i milovníci vody, protože zde vtéká řeka Desná do řeky Moravy a je to velice oblíbené místo vodáků. Obec je velice dobře strategicky postavená mezi městy Zábřeh a Šumperk. Vlakové i autobusové spoje jezdí téměř nepřetržitě. Pokud se vám byt líbí, pak mi neváhejte zavolat. V obci Postřelmov se moc často nemovitosti neobjevují a pokud ano, pak jsou hned fuč. Budu se na vás moc těšit na osobní prohlídce. Vaše realitní makléřka Michaela Andrle.